Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Zlatého kartopádu, ve kterém budu vykládat pomocí karet Anděle Hvězdného Avalonu a samozřejmě ve Zlatém kartopádu se díváme na chyták, na to, na co můžeme skočit v průběhu následujících několika dní. Zlatý kartopád se nám teď publikuje jednou za měsíc, stejně jako tak ostatní pořady, takže můžete to brát jako to téma pro těch nascházejících 30 dní. A co je ten chyták, se kterým vy sami se utkáte? No a já už si na to tady karty zamíchám. A mrkneme na to. Zenehegiel. Dračí křídlo, milost, úcta, posvátnost. No a mě chodí pod tím Zenehegielem úplně to první. A to je, když bereme všechny tyto energie jako samozřejmost. Tedy, když bereme jako samozřejmost milost, které se nám dostává, úcta, které se nám dostává, posvátnost okamžiku, kterou prožíváme, a chodí mi tam ještě laskavost. Laskavost, kterou nám někdo projevuje. A my ji bereme jako samozřejmost. Chodíme, že tím základním, co nám může vlastně bránit v tom přijmout tu laskavost je, že ji nepotřebujeme. To ale neznamená, že bychom tu laskavost měli degradovat. My ji můžeme odmítnout. My můžeme říct děkuju, teď to není potřeba. A to není nic špatného. Ale v momentě, kdy vezmeme jako samozřejmost, tak vlastně ji úplně přehlížíme a pak to, co dostáváme, používáme už ne v souladu s tím původním přáním toho člověka, ale my toho vlastně zneužijeme. My to využijeme ve svůj nějaký vlastní prospěchářský důvod. Přičemž to neznamená, že to je ještě jako špatně, ale v tom našem světě, ale v momentě, kdy my k tomu použijeme tu cizí energii, tak už jdeme do vlastně té degradace toho druhého. Tak, vzpomeňte si, kdy vám kdo projevil nějakou laskavost. Mohl to být nějaký malý dáreček, který vám někdo dal. Malý dáreček, který vám někdo dal. A dal vám ho jenom proto, že vás má rád. Nebyla to žádná speciální příležitost, proč by vám ten dáreček měl někdo dát. Projevil svoji laskavost, vyjádřil nějaký vztah k vám osobně. A první věcí je, jestli ten člověk, který vám projevuje laskavost, je člověk, od kterého stojíte o tu laskavost. To je první věc, kterou potřebujete v téhle záležitosti pročistit a kterou byste měli možná tenhle měsíc vyřešit. Druhá věc je, co vám prokazuje tou laskavostí. Necítím tam teď, že tam vsazuje nějaký svůj záměr a pokud ho tam vsazuje, že by byl tak ohrožující pro vás, abyste ho nemohli přijmout. Že samozřejmě někteří lidé zneužívají toho, že dělají, že jsou laskaví, ale to není ten případ, o kterém my teď hovoříme. Může tam být záměr třeba, abyste se ho víc všimli, jo, od toho člověka. Tak, kde jste buď ten dárek odmítli slušně, anebo jste ho přijali. A pokud jste ho přijali, tak teď je otázka, co s ním uděláte. Jak se k němu zachováte? Často se k těmto věcem darům zachováváme tak, že buď nějak vyhodíme v příhodnou chvíli, nebo že na ně zapomeneme, někde je zašantročíme, nebo je použijeme k něčemu, co je zničí.
a ani jedno není správně mi chodí. Protože to je chyták v tuto chvíli. Že v tuto chvíli je potřeba s tím naložit nějak. A jak říká Zene Hegel, uč se pečovat z milosti, jako anděle hvězdného Avalonu pečují o ostatky draků. Zkuste o tu věc nějakým způsobem pečovat. Jako kdyby byla vám svěřená od Boha. Nebo od to, v co věříte. Od nebes, od univerza, od nějaké čarodějky. Je to jedno, ale zkuste se k tomu teď chovat tak, jako kdyby ta věc, která k vám přišla od něčeho vyššího. Protože někdy ty věci, které se k nám dostávají skrze druhé lidi, se k nám také dostávají, protože se k nám dostat zkrátka mají a máme odhlédnout od nějakých implikací, ať už svých nebo těch druhých. A uč se dívat na věci jako zvíře. Ztišení je tvým cílem. Takže vaším cílem v té situaci ještě je být vlastně tichý. Děkuju za tvůj dárek. Naladím se na něj. V duchu za něj poděkuju, protože přišel od Boha. Tak a co s ním? Když ho nepotřebuju, můžu ho uložit na místo, odkud si ho později vezmu, až ho potřebovat budu. To je první varianta. Druhá varianta. Odložím ho na nějaké posvátné místo, nějaké speciální místo, které jsem vytvořil pro dárky, které dostávám. Může to být krabice, kterou máte v polici, do které odkládáte všechny takové dárky. A může to být krabice vděčnosti za dárky i za ty, které třeba nepotřebuji. Jiný případ samozřejmě bude, když těch dárků bude hodně. Pak už se naladíte na to, co s nimi udělat. Jestli je máte někomu darovat, jestli je máte někomu přeposlat. To už vám potom všechno může později přijít. Takže já tam cítím, když o tom hovořím někoho, kdo dostane dárek od někoho a vlastně je už naštvaný, že ho dostal. Lahev vína třeba. Vždyť ví, že víno nepiju, tak proč mi dává lahev vína? Teď, abych to zase někomu dal. Děkuju za lahev vína, odkládám ji do své posvátné krabice, využiju třeba v momentě, až mi přijde návštěva. Nebo ji tam nechám odloženou rok, dva a za dva roky si v neděli ke snídani otevřu tu lahev vína a naliju si skleničku a poděkuju, že mám tak skvělý víno. Dal mi takovej dar, co mu mám teď dát na oplátku. Přijmej čistě to, co ti přichází a přijmej volně. K ničemu tě to nezavazuje. Když budeš cítit, že se chceš odvděčit, můžeš. Cítíš-li, že ne, nemusíš. Přijmej volně. Už cítíte, co ten Zene Hegel chce říct pro tenhle měsíc, co bychom měli víc praktikovat? Je to o milosti, je to o úctě, je to o posvátnosti, kterou prokazujeme našemu světu a světu druhých lidí. Tak vám budu přát, abyste tu úctu a posvátnost rozšířili do každého dalšího dne. Mějte se krásně. Namaste.
Ahoj, tady je Radžníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.